Víte, jak se v Dolních Bojanovicích volí stárci? Volba není za zavřenými dveřmi, ale je veřejná a je spojená s velkou slávou a veselím. Pojďme se na tento štěpánský den blíže podívat. Dneska volíme nové stárky. Na Štěpána bývá u nás každoročně volba těch nových stárků. Probíhá to tak, že se sejde celá chasa s tím, že nejdřív se poděkuje různým osobám, které se podílely na chodu toho folklorního roku, a poté se přistupuje k samotné volbě nových stárků. A to už má svůj specifický průběh. Vždycky se sejdeme na mši, kde nám otec udělí požehnání, aby volba dobře proběhla. Vždycky tady té volbě předchází bohoslužba v kostele, protože svátek svatého Štěpána, což je patron chlapců a mladých mužů, a tak je to bohoslužba za ty kluky, snažím se jim tam něco říct, třeba taky doufejme nějak povzbudivého. A potom je tady takovým zvykem uctívat ostatky svatého Václava, který je patronem naší farnosti, takže ti kluci procházejí kolem těch ostatků a kdo chce, tak je uctí úklonou nebo políbením nebo tak nějak. Takže vlastně i tímhle tím způsobem nějak dávají najevo, že to je svátek, který se jich dneska týká. Co to pro vás znamená volba stárka? Tak pro mě osobně to znamená to, že jsou to kluci, se kterými se pak v průběhu roku při různých příležitostech setkáváme, takže i z mého pohledu to má taky nemalý význam. Darovali Ježíšovi na šňůrce dukaty. Samotná volba stárka již probíhá v kulturním domě v Dolních Bojanovicích za velmi dobré nálady všech přítomných z chasy a vlastně i veřejnosti. Protože v Bojanovicích jsou 4 stárci, tak si za sebe volba probíhá u nás tak, že si každý za sebe vytáhne nového člověka. Jakožto, a když jsem byl druhý stárek, tak jsem si vytáhl člověka, který by mohl dělat toho druhého stárka za mě. No a potom se přesuneme do jiného prostoru, kde už my soukromně se snažíme přemluvit právě nové lidi, aby to vzali a starali se o chasu následující rok. Takže teď jsme momentálně v té fázi, kdy probíhá ta porada a to přemlouvání, takže víme už nějaké výsledky. Řekl bych, že to vypadá celkem nadějně a po troše slivovičky a dobrého vína si myslím, že dojdeme k úspěšnému konci. Proč musíte tak přemlouvat? Co je na tom taková obrovská zodpovědnost? No víte, je to hodně starostí, nicméně tady to přemlouvání už je takovou tradicí a je to takový dobrý zvyk a myslím si, že všichni to na tom baví, že všichni si to užívají. Nicméně letos to vypadá nadějně, ale nebudeme prozrazovat, musíte si počkat na výsledek. A mezi tím se zeptáme pana starosty Tomáše Makudery, zdali i on měl tu čest býti stárkem. Já jsem byl dvakrát stárek a moc si to vážím této situace, nebo tady té funkce. A přál bych to každému mladému chlapci, aby měl možnost si vyzkoušet, jaká je to čest být stárkem, protože osobně to považuji za velmi důležitou úlohu v životě každého mladého muže. Pro chasu a folklor je to určitě nejvýznamnější událost v roce, protože se rozhoduje o tom, kdo povede chasu v následujícím roce až do hodu, vlastně do připraví hody a povede chasu až do konce dalšího roku, do další volby. A je rozhodnuto. Po dlouhé poradě a přemlouvání mají Dolní Bojanovice nové stárky. Čtvrtým stárkem byl zvolen Adam Greger. Takže já jsem dostal tolik slivovic, že jsem to odmítnout nemohl, takže jsou čtvrtý. Roli třetího stárka přijal Filip Hubačka. Já si jdu scháňat červenice, jsou třetí. Druhým stárkem byl zvolen Filip Němec. Táto chasa dlouho nebyla pod vládou Němců, takže beru třetího. Druhého. A prvním stárkem se stává Martin Trn. Líska líňa, škrtilí, ale kdo by to s takovou dobrou partiu nevzal, tak první. Co byste popřál všem novým stárkům? Tak přál bych jim hlavně to, aby byli zodpovědní, aby svědomitě dbali na tu přípravu těch akcí, ale hlavně, aby si tu roli užili, protože myslím si, že na to budou vzpomínat celý život. Tak jim přeju, aby si to opravdu upřímně užili.